Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravím vás od krásného kocourka Sandokánka srdíčkového, náramného chlapíčka. A chlapíček přišel do útulku s utrženou zadní tlapičkou. Bylo to ošklivý, krvičky téměř septický. My jsme ho raději oddělili úplně pryč z útulku, aby nedostal žádnou virózu, aby nebyl ohrožený. Takže byl u strejdy Michala v kukáňce, v dílničce. Tam má strejda počítač, takže tam má teplíčko. A v provizorní klíčce. A pak v krátkém čase naštěstí zabrala antibiotika a chlapeček mohl podstoupit vlastně amputaci tlapičky. On byl převezený na kliniku v Čelákovicích, my jsme jej přebírali z kliniky a já musím prozradit, já doufám, my pevně vždycky věříme, že všechno dobře dopadne. Sandokánek je kocourek, který je zamluvený a já si vždycky říkám, teď je taková jakoby zlá doba, doufejme, že ve zdraví všichni přežijeme, že stát se může cokoliv, může paničce do toho něco vlítnout, nám do toho něco vlítnout, kocourkovi do toho něco vlítnout a tak dále. Všichni se musíme teďka opatrovat, nejen ta zvířátka, která tu jsou, ale zdravotně i my člobrdíci a tak dále, takže je to velký mazec, zkrátka dobře, taková náročná doba, pevně věřím, že to všechno zvládneme. Není to sranda, není to jednoduchý. Nicméně pojďme se vrátit k Sandokánkovi. On by teoreticky už mohl odejít do nového domova. Myslíme si, že pokud se teda nepřižene nějaká patálíka, takže i odejde do nového domova. Nicméně chlapeček, my mu začišťujeme ouška a ono to jde špatně vlastně v jednom člověku. To znamená, a i ve dvou lidech, pokud pořádně nezafixujete kocourka, on nadává, brep, ta paní doktorka už koukala pod sklíčko, ten svrabík, který tam byl v těch ouškách, tak je zavražděný těmi prostředky, které my používáme, ale musí se ta ouška alespoň v tom základu dozačistit, protože s tím by měla panička velký, velký problém. Já si myslím, že ona by to zvládla, že třeba to zvířátko tady jakoby reaguje trošku hůře, ale z toho nejhoršího určitě ta ouška chceme dostat, takže taková tinkturka, která se tam 14 dní kape, jinak tlapička zahojená, fešáček to je, třikrát odčervení je a tak dále, mazlidlo to je, hysterka to je svým způsobem a máme radost, že se to vlastně povedlo s tou tlapičkou. Musíme doufat, že se vždycky u těch zvířátek, že se nepřižene další nějaká patálie, ale že to všechno zkrátka dobře, bude dobrý a že to zvířátka překonají v dobrém. Tak. Přáteličkové, mějte se moc, moc krásně. Děkujeme za pozornost, za podporu a za pomoc. A my se zase určitě ozveme s novinkami. To je jasná zpráva, jasná věc. To oranžové právě, který vidíte na těch ouškách, tak to je tinkturka, kterou dáváme do oušek. Jo? No ježiš, mankote, do oušek dáváme. Jenom se dotknu a už je tady křik, křik. Tak, a vzali jsme to samozřejmě speciálním odčervením, jo? Cílíme zevnitř i zvenku. No, takže takovýhle. No, jsi úžasný. Úžasný jsi, ano. Vím, chceš se mazlit. Neboj, panička tě bude mazlit až. Tak, doufejme, že všechno vyjde. Samozřejmě změnit se může cokoliv, ale my doufáme v dobrý. Takže, přátelé, mějte se krásně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.